Takže zde lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme náhradní autobusovou linku X1, která právě v části od Evropské do Kopras nahrazuje tramvajovou linku 1. Takže pojedeme právě teďka z Točny Evropská do Kopras a pak zase zpátky. Je to asi pouze 6-minutová linka v každém směru, takže je to vážně krátká trasa. A společnost nám dneska bude dělat tento Irisbus Citelis 12M CNG Jihlavského dopravního podniku. Takže jdeme na to. Tak, my máme teda za nějakých Takže my máme teda za nějaký 2 minutky odjezd, takže si můžu zavřít tady přední dveře. A můžeme si nastartovat autobus. Tak, rovnou teda zařadíme i směr a odbrzdím. A můžeme pomalu najíždět na zastávku. Tak, ještě tady odkliknu začátek jízdy, parádička. A můžeme už najíždět na zastávku, protože my budeme obsluhovat až zastávku Evropská, která je tady právě za rohem. Bohužel tady nic nevidím doprava, takže ale naštěstí nic nejde. Ono je dobrý na tu zastávku najíždět trošku dřív, protože tady se docela dost můžete seknout tady právě na tom semaforu, kde já jsem se asi teďka právě seknul. Já doufám, že nám ta zelená vystačí tady právě na tyhle auta před náma. Ale je tady dost krátký interval a opravdu ta zastávka je teda až za tou křižovatkou. A jak můžete vidět, bych vyjel o trošičku později, tak bohužel už bychom se fakt sekli na hodně dlouho. Ale uvidíme. Oni tady ty auta odbočují dost pomalu, takže je to prostě tak jako na knop tady. Tak, ale zelená nám teda ještě vystačila. Tady nám nic teďka nestojí, takže to můžu krásně takhle hezky obkroužit, takhle si najet hezky. No a jak vidím, tak nám nikdo nestojí ani tady na zastávce. Evropská. No to vůbec nevadí, otevřeme tady dveře a můžeme teda už aj výjíždět. No myslel jsem, že aspoň někdo teda s náma pojede, ale vezeme fakt 0 lidí, takže paráda. Příští zastávka Koprasy, nápravně výchovný ústav. Zastávka na znamení. Jinak tady tenhle Citelis jsme tady ještě neměli na videu nikdy, takže právě jsem si říkal, že ho vezmu. On se trošku liší třeba texturama nebo třeba i volantem právě. Jsou tady prostě takový kvalitnější textury oproti třeba těm starším dieselovým Citelisům. Jak jste mohli v mým předešlém videu ze Simtu vidět, tak tam jsem měl vlastně ten 18-metrový Citelis a tady tenhle 12-metrový je přece jenom trošičku takovej líp provedený. Tak, tady musím dát takhle jakoby přednost tady tomu autu, protože sice tady máme náš vlastní pruh, ale tady prostě blbě takhle stojí ty auta zaparkovaný a já si myslím, že bych si tam úplně nevešel. Tak, tady by nám mohl být ten semafor, tak. A tady bychom se docela načekali. Tady ten interval je taky docela na nic. A máme teda nějakou minutku a 3/4 do zastávky nápravně výchovný ústav. To by nám nějak tak mohlo stačit. Jinak tady vidíme vlevo je vozovna trolejbusová. Takže a autobusová nejspíš určitě, takže to je taky pěkný, že to tady jak vidíme. No a jinak musím říct, že tady je to prostě zase takový chudší, tady jak jste takhle nahoře na tom mostě, tak vidíte hodně do dálky a prostě to tady nevypadá zase úplně nejlíp, ale ta evropská, ta točná evropská, celkově ta konečná tam, tak je tam jako docela pěkná, bych řekl. No a před náma už můžeme teda vidět ty hradby toho nápravně výchovního ústavu. Tak a tady teda zpomalím, protože tady nám teda vyšla červená. Tady nám vyšla červená, ale to vůbec nevadí. Aha, o, už máme zelenou. A teď se dívám, že tam je nějaká stavba. My tady máme nějakou rekonstrukci.
Tady třeba ani nevím, co jezdí za nějakou linku teda. Ale byla tam nějaká rekonstrukce, takže tam asi něco jezdí, protože pochybuju, že autoři by tam dali tu rekonstrukci s tím semaforem jen tak, kdyby tam nic nejezdilo. Takže mi rozhodně dolů do komentářů napište, jaká autobusová linka tam jezdí. Protože to taky vypadalo zajímavě. Koprasy, nápravně výchovný ústav. Tak, krásně tady máme čas odjezdu, takže parádička. Jak dneska otevírám bez poptávky, protože tady máme docela teplo, tak ať se to provětrá. Tak, tady nám krásně vyšel i semafor, ale teďka tady vlastně není nutnost stát na červenou, protože tady žádná tramvaj nejezdí, takže mě zajímá, jestli tady ten semafor je jakoby furt nastavený teďka na zelenou. Jestli třeba ty tramvaje tady projíždějou na nějaký čidlo. Ale to nevím teda. Tak, já už to nebudu úplně hnát, protože zastávku máme hned tady. Před náma. Hejrovského. Je zajímavý, že nám lidi nastupují až tady. A že fakt nikdo s náma nejel už od Evropské. Příští zastávka Lidická. Tak, zastávka Lidická je předposlední. A pak už je pouze zastávka Koprasy. Mám pocit, ale asi to tak bude. Takže, jak můžete vidět, je to fakt krátká linka. Jedině, co vám tady ten jízdní čas může prodloužit, jsou prostě ty semafory, které jsou tady fakt na každém kroku. Jo, takže opět tady teďka stojíme na semaforu. Třeba tady by ty semafory teď mohly být klidně vyplý, si myslím. Protože máme nedělu, 6:30 večer. Tramvaje tady nejezdí, takže za mě je to prostě úplně nesmysl tady držet zaplý, ale OK. To tak bývá i v realitě prostě, že ty semafory jsou někdy úplně nesmyslně zaplý. Lidická. Ten nás pouští, takže paráda. Příští zastávka Koprasy. Konečná zastávka. No a tady máme teda točnu, nebo smyčku Koprasy. My tady se teď trošičku napojíme na ty koleje tramvajové, ale ne na moc dlouho, protože tady máme takovou prudkou zatáčku doprava a hned se tady dáme na tu smyčku doleva a tady máme teda výstupní zastávku. Koprasy. Konečná zastávka, prosíme vystupte. Tak a rovnou si teda navolíme zase zpátky trasu, takže Koprasy Evropská, dáme si odjezd, klidně už můžeme podle mě takhle 18:29, není problém, to je za minutku a půl máme teda odjezd. Tak, já mám vlastně tlačítko na palubák i tady, já nevím proč se furt natahuji pro tu F3, když to mám i tady. Tak a nástupní zastávka bude asi někde tam, tam vidím už stát lidi, takže můžu úplně v klidu tam už jako pomalu najíždět. Jediné, co mě u těch autobusů štve, tak že prostě ty zvuky nekorespondují vůbec s otáčkama motoru, který vidíte jako v té hře. Jo, takže proto ty autobusy mě tady přijdou takový jako kostrbatý, ale jako je to pěkně samozřejmě všechno udělaný, hlavně u těch novějších třeba Solarisů, který mají i pěkný kabiny. Koprasy.
Jo, ale ten zvuk toho rozjezdu tam je prostě úplně stejný po každé. Je tam prostě jedna nahrávka, nějaký soubor zvukový, který má prostě v sobě právě ten rozjezd toho autobusu a je to po každé stejný. Takže to není jak v OMSI, kdy prostě fakt ten zvuk toho motoru je tam hezky naskriptovaný, nahraný podle toho, jaký má člověk v té hře ty otáčky, takže fakt jako tohle je jediná škoda, no. Proto se mě tady třeba líbí ty tramvaje, i když ty mají taky nějaký svůj zvuk rozjezdu, ale tím, jak je to elektrika, netočí se tam otáčky motorů, nebo třeba i u trolejbusů, tak to zní jako líp daleko, než teďka tady u těch autobusů, no. Tak, já jsem to úplně čekal, že mě bohužel takhle vyjde červená, takže já tady prostě ještě otevřu dveře. Stejně tady teď budeme čekat, třeba ještě někdo přiběhne. A jakmile tady teďka bude červená, blikne pro ty chodce tady před náma, tak už začnu zavírat. Ale to bylo úplně teďka jak na svinu. No. Takže budeme mít minutku zpoždění, minimálně. Ale to už jste zvyklí. Tak, už tam mají červenou, takže já začnu zavírat. A teoreticky, když se teďka takhle pomaličku rozjedu, tak bychom mohli dostat tu zelenou. No, úplně krásně. Příští zastávka Lidická. Sice jsme zase červenou dostali teď tady, ale... Ale to už... To už nevadí. Jako je to tady pěkný, hlavně teď tahle ulic, která se tady táhne i s tou tramvají, tak nebo s tou tramvajovou tratí, tak musím říct, že je pěkně zpracovaná. Líbí se mně třeba ty moderní zálivy zastávkový, vypadá to prostě fakt hodně pěkně. A i ty ostrůvky pro ty tramvaje, jo, je to celkově tady tak jako působí to moderně. Ale jsou tady prostě takové části, jo, třeba tady nalevo, jo, tak máme zase nic, takový vypadá to prostě dost stroze. Ale jinak jo, tady ten, tady ta moderní taková zastávka, ty chodníky, prostě ty dlaždice, jsou jako, je to fakt jako pěkný. Lidická. Tak, na Lidickou dojíždíme teda s minutkou zpoždění. Hejrovského. To je takový model obytňáku, to je snad poprvé, co ho v Simtu vidím. Nevím, jestli je to nějaká novinka, ale teda ještě jsem obytňák v životě v Simtu neviděl. Hustý. Tak, na Hejrovského teda teďka tady docela dost lidí. Hejrovského. Asi prostě lidi tu linku jedna tramvajovou jako dost využívali, no, takže proto je teď o to takový zájem tady o tu náhradní dopravu. Příští zastávka Koprasy, nápravně výchovný ústav. Zastávka na znamení. Tak. Pokud se teda nemýlím, já teď přesně nevím, kudy to vede, ale určitě pojedeme po té stejné trase. Asi jo. Asi určitě. Tady se teda dáme teďka. Teďka sjedeme na tom kruháču. A zastávka je na znamení a někdo si teda navolil znamení, takže budeme zastavovat. Koprasy, nápravně výchovný ústav. Evropská. Konečná zastávka. No a už máme teda před sebou jenom zastávku Evropská, na kterou teď trošku díl zase pojedeme, klasicky. Tak, ale tady sice máme čtyřproudovku a není tady žádná zvýšená rychlost. Se teda podívám, fakt jako nevím, kam to vede, tyjo. A někam to vede, ale prostě nevím kam. Bo jestli tam vůbec fakt něco, já netuším teda. Takže když tak mě fakt napište do komentářů, to mě fakt zajímá, co tam
jestli tam vede vůbec nějaká linka, ale asi jo. I když nevím teda. Tady máme evropskou, pak doleva je vlastně ta vozovna. Tam dál vedou linky třeba na Zborov a tak dále. Ale teda... tam nevím. Ale přece mně přijde blbost, že by tam nic nevedlo, když je tam udělaný takhle semafor, prostě jako staveniště. To si myslím, že by byl zbytečný detail na to, že tam nic nevede. Tak, tady u Karoliny světle, nebo na Karoliny světle se dáme takhle doleva. Tady máme takhle special pruh udělaný. Trošku jsem myslel ten semafor, nevadí. Doufám, že nás to pustí co nejdřív. Tady vím, že se člověk fakt jako dokáže pěkně zdržet. A i když tady jedu, no teď nám to docela vyšlo, ale i když jedu s tramvají tam od nemocnice v Řesiny, tak docela dost dlouho to trvá, no, než mě to hodí volno doprava. Tak, tady nemůžeme využít samozřejmě tu silnic nalevo, jak jsme přijížděli z Evropské, protože to je jednosměrka, takže tam se nějakým způsobem jako vůbec nemáme jak dostat. Ale my jedeme tady tou boční ulicí a přejezdem přes koleje se zase dostaneme právě zpátky na Evropskou. Akorát já nevím, kde je tam výstupní zastávka. Asi... no, na to se podíváme. Já si myslím, že za křižovatkou až vlevo, že přejedu tu křižovatku pak doleva na Evropské. A... tam právě leží zastávka samozřejmě. Že to je blíž té točně, ale... nevím, jestli náhodou tady taky není nějaká zastávka z tohohle směru teďka tady napravo. No a ona tam je, no tak já se budu muset asi natáhnout pro F2 a fakt máme teda výstupní zastávku tady. No tak ono to dává smysl, protože je to u tramvaje, tady odsaď pojedou prostě tramvajové linky, jako jo, asi to dává smysl. No. Evropská. Konečná zastávka, tak. Prosím ve stopta. My jsme teda v cíli, takže já si dám zase jízdu bez cestujících a dám si asi teda přestávku. Tak, krásně, zavřu teda dveře a pojedeme ještě na tu smyčku. Jo, takže teďka všechny tramvaje jezdí tady z Evropské. Nebo tramvaje číslo 1 jezdí z Evropské a ne z Kopras. A pokud vím, tak je teďka kvůli výluce i na lince 3, protože ta jednička teďka navíc jezdí přes Novozámecká, tak pak doprava a jede to přes tu rychlostní výhybku, takže a pak kolem vozovny, takže tramvajové, tak teď je vyplay AI provoz na lince 1. Že proto to teďka může třeba působit, takže je to prostě takový zvláštní, když tam jedete sami a fakt žádný AI tramvaje na té lince 1 tam nejezdí. Ale byla tam nějaká chybka právě kvůli té rychlostní výhybce, že ty tramvaje nedávaly přednost a tak dále, nebo tam právě zastavili se, jo, oni se zastavili kompletně a už se nerozjeli na rychlostní výhybce, tak to prostě způsobovalo problémy, takže teďka je vypnutý AI provoz na lince 1, no, takže teďka fakt, když jezdíte tu jedničku, tak z té Evropské, tak to působí dost tak jako stroze, protože jste vlastně jediná tramvaj na celé mapě na lince 1, jo, takže je to jako i zvláštní. No nic, každopádně my jsme teda dojeli úspěšně zpátky na Evropskou, takže já takhle, jo, já už jsem vyřadil, takže já takhle vypnu motor, otevřu přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já vám moc děkuju za sledování tohoto videa, pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte prosím like a pokud chcete nějaký další videa, nebo pokud chcete, aby vám teda spíš žádný další videa neunikly z mého kanálu, tak určitě dejte odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Zdarec!